Ty jsi žik. Výborný, veď. Ty a tohle s Nutellou, božský. To je hrozný, já to nenávidím. Já chodím se Židem. Teď se Židně zasměju. Můžeš teda mě dopustat podpis. Ježiš, vaďok by ženený. Jsou věci, na které nemám odpověď. To je hrůza. Blesk, můj oblíbený, to říkám ironicky. To škoda. Aguš, jak se ti líbily Mariánské Lázně? Moc. Strávili jsme tam vlastně celý víkend. A asi nejvíce mi na nich líbily houby. Houby. To nebylo v Mariánských Lázních, to bylo v obci Drmoul, nebo Tři sekery. A my jsme byli vlastně, nebo to jsi mi říkal ty, že jsme byli v Německu na houbách. No skoro, no, tak tam to už je Mariánský Lázně tím směrem na Tři sekery a Drmoul, tak je 11 kilometrů od hranic a my jsme byli třeba 3 kilometry od německých hranic, no. To je pravda. Ne, tak Mariánky jsou krásné. Já jsem teda nebyla poprvé, ale to město je jako nádherný. Jsi tam nějak dávala? Jsem se tam vdávala před pár lety. Jo. Takže to jsem tam už jednou byla na skok. A teď jsem tam byla jako na víkend. To jsem tam předtím nebyla na tak dlouho. Jo, jo, jo. Tak to je dobrý. To bylo jenom na den, tak to je fajn. Hele, a ty lidi tě tam poznávali? Měla jsi radost? Si ani nějak nemyslím, že mě nějak moc poznávali. Jo. No paní přemýšlela, jestli jsem to já, když jsme kupovali zavařovací sklenice na houby, tak paní říkala, že jsem podobná Agátě. To je pravda. Ale říkala, nebyla se tím jistá. Akorát ona byla chudák z toho tak konsternovaná, že si zapomněla říct o selfiečko, což jí teď mrzí. Tak vzkazujeme paní do Orionu, což je prodej na domácích potřeb, že se tam stavíme příští týden znova a bude čas na selfiečko, že jo? Přesně tak. Tak jo. A do toho v Mariánkách hrozně dobře vaří, ještě musím říct. Jo, to je restaurace Patriot, moje oblíbená. Kde jsem měla poprvé v životě, teď mě budou nenávidět ty lidi, že jsem to neměla nikdy, viď? Ještě to neumím ani vyslovit. Godhaj. Který ten nevypadal jako Godhaj, normální. No, byl takový hodně poš. No. A ten Patriot, já jsem Promiň, já vaří už ti tam voda. Začala vařit. Restaurace Patriot, to je moje oblíbená, mají tam příjemnou obsluhu, je tak dobrá kuchyně. Příjemnou obsluhu, jo? No, chci tam takový dvě servírky hezky. A taková blondýnka, která v podstatě s náma při té večeři večeřila. Jak co to? Ti tam tak jako byla s náma? Jakože se přišla zeptat, jako jestli něco je potřebuje, jo. Ne, ty jsi byl tak konsternovaný tou blondýnkou, že jsi ani nevšiml, jestli má velký nebo malý prsa. Ne, to je jenom tak mimo vsuvka. A myslíš, že po tomhle tom, co jsi řekla, je to jako normální? Myslíš, že ta paní ještě tam můžeme do toho patřit? Můžeme, jdeme tam v sobotu. Jo. Hele, co to děláš? Prosím tě, já krájím houby, protože jsme jich v Mariánkách opravdu našli, nevím, kolik kilo. Ty máš na to větší odhad. 20 kilo odhadu. 20 kilo. Některý jsme zavařili už v Mariánkách. A jelikož spousta lidí na Instagramu se mě ptalo, jak jsme je zavařili, tak já jsem se rozhodla, že ukážu. Jsi tomu dělala živák. Jak to zavařuješ? No tam jsi dělala polívku vlastně. Ne, to jsem dělala polívku, ale uděláme si je dneska na kyselo, protože já to mám hrozně ráda. Je to recept mojí babičky, která mě to učila, když jsem byla malá, protože tuhle sběračskou vášeň já mám po babičce, takže uděláme její sladkokyselý nálev a zavaříme se to. Hele, než jsi začala tady nadávat mě zase, jo, že jsem koukal na servírku, což já vůbec nebyla pravda, ale zdá se, že máš nějaký prostě... Ne, roztomilý, že žárlim. Obsesi mi pořád nadávat, tak já jsem chtěl k tomu Patriotu, jo. Ono dřív Mariánka, ještě před 10 lety moc velká nabídka restaurací jako nebyla. Jo. A pokud si nechtěl nějaký typicky český, což tam dělali pro takovou tu německou klientelu, většina restaurací pro tu německou klientelu, který nemají moc peněz. Jo. Tam jezdili prostě starší lidi na pojišťovnu do lázní, no tak šli na oběd a nemohli si dovolit humra nebo tak. Lidi si mnohdy mysleli, že ty Němci mají nekonečně peněz, ale nebyla to pravda. A tenhle ten Patriot byl jedna z mála, kde měli ryby a dělali to moderně. A teď ty jsi tam dala Godhaj, což bylo jako bezvadný, protože Godhaj s octem a cibulí tam bylo psáno. A bylo to jako krásně udělaný, jako designové. Ono to nevypadalo jako Godhaj, já to chutnala, byl to Godhaj. No vypadalo to jak největší fusion, nebo jak se tomu říká, byly tam takové kapičky různý. Kluci to krásně udělali tam. Pak jsi tam dala buchtičky ze šodo. Který byly úplně asi jedny z nejlepších, co jsem kdy v životě jedla. Pak jsem si dělala pstruha. V podstatě jsem to tam tak jako hodně prožrala. No, takže abychom tomu Patriotu udělali jako trochu reklamu a trochu se jim omluvili, tak byli bezvadní a šli se s náma vyfotit, byli hodní.
Tak prosím, já si, že byla Čermová. Zavařujou se většinou houby takový ty, nemám nějakou kameru tady, takovýhle malinkatý, tvrdý, protože ty se jako tak nerozplyznou. Takže já si je teďkom očistím a povařím si je v horké vodě se solí zhruba tak 3 až 5 minut. Jo. Jo, houby propláchnu. Mě včera hrozně hejtovali lidi na Instagramu, že jsem dělala tu houbovou polívku, že jsem ty houby neumila. No ale pršelo, když jsme je sbírali v tom lese, viď? No za A pršelo a za B ty houby jako propláchnout, tak když to dáš potom na pánev, tak to bude strašně prskat. Nevím, jestli je to úplně nutný. Nevím, jestli propláchnutím hub se odstraní nějaký bakterie. To se neodstraní. Oni se tím odstraní nečistoty. To znamená, že pokud jsou takhle dobře očištěný, nejsou, jo, když vytáhneš houbu z mechu, tak na ní máš zelený částečky a tak pokud nejsou dobře očištěný, tak to samozřejmě propláchni. Pokud jsou dobře očištěný, tak to propláchnutí tomu nějak zvlášť jako nepomůže. Když se mi nenapadlo, že by to pak prskalo na tý pánvi. No, jasně, když to propláchneš a hodíš to na horký volej, když to restuješ, no, tak to prostě půjde nahoru a to propláchnutí ničemu moc nepomůže. Ještě když to propláchneš a necháš to stát delší dobu, no, tak samozřejmě ty houby změní konzistenci. Propláchnout to můžeš, ale upřímně jako velkýho smyslu to nemá, pokud je to dobře očištěný, což tyhle ty jako jsou. Jo. Takže bych asi úplně nedoporučil nebo nepovažuji to za úplně nezbytně nutný. To tě bráním výjimečně. To jsi hodnej. Já jsem si už některý předkrájal dopředu, aby jsme tady nebyli tak dlouho. A teď to takhle všechno hodím do toho hrnce a prostě 5 minut to povařím. A mezi tím budu dělat nálev. Nálev. Který? My jsme se včera docela u toho pobavili, protože já jsem se teda rozhodla nakonec, že budu dělat ty babičky, ale koukala jsem se na internet pro srovnání nálevu na tyhle sladkokyselý houby a našli jsme tam složky. Pamatuješ si ještě na to? Já jsem vůbec nevěděla, co to je. No. Že se do toho, do těchto biohub nakládaných dávají. Ne, ten nějaký pán tam psal, že 780 ml vody, 145 gramů cukru nebo co. A umělý sladidlo, já teď nevím, jak se jmenuje. Umělý sladidlo, takový ten název úplně ze socialismu, spolamil nebo... Něco takového, já jsem to v životě neslyšela. Já jsem to slyšel, protože máma to měla. Měla takovou modrou krabičku na to a dávala si do kafe tehdy samozřejmě do Turka tenhle ten... Jak se to jmenovalo? Je to byly takový ty malý... Jako, malý kuličky. Vypadalo to jako antiperle. Antiperle nebo takový malý tabletky umělýho sladidla. No. Tak tohle to tam dával pán. A říkal, že tím vyhrál nějakou soutěž nebo co. Strašný. Tak my budeme dělat klasický recept ze surovin, co máte doma. Takže já vám poměry budou na Instagramu, ale je to... 300 ml vody. No, pro toho pána je to 310 nebo 330? 314. 100 ml octa. Pak nový koření 4 kuličky, pozor. 4. Celý pep, a kdyby bylo 6. Taky 4. No tak to už pak není ono. Tohle je recept mojí babičky, takže ten se musí dodržovat. 3 bobkový listy. Hořčičné semínko, což vypadá takhle, já jsem vůbec nevěděla, kde se to kupuje, o tom jsme se bavili a dá se to sehnat úplně všude. Takže... Měli to v Lidlu. Super. Takže hořčičné semínko a pak 50 gramů soli a 20 gramů cukru. A ten umělý sladidlo to nedáváš? Já tam právě to umělý sladidlo nedávám, já tam dávám cukr. Je to samozřejmě na vás. A to se má vařit, ne? A to se teďkom bude vařit chviličku. Možná. Ne, počkej takhle. Jo. Úplně na max. Tak, to se bude vařit, pak to můžete ochutnat, můžete si to samozřejmě docukřit, osladit, osolit podle vaší chuti. Já teďko mám ráda hodně kyselý, takže... Ty piješ ocet. Já piju ocet. Hele, jo. Prosím tě, tak teď se ti vaří ty houby a ohřejvá se ti to. A víš, co mě překvapilo? Že v dnešním bulváru... No. Tohle není vařící pořad, to si máme povídat o věcech a přitom vařit. Tak teď to má technologickou... Teď to má technologickou přestávku, jo. Jo, pak jsem slyšel, že prej jsem na tebe hnusnej. Jo. No, že jsem ti nějak... Že neprojevuju dostatečnou úctu. Já si teda myslím, že Agáta Hanichová a Karel Gott mají něco společného. Co? Karel Gott svojí kariéru, celou svoji kariéru pochopil.
ty jeho faninky si myslí trochu, že je jejich. Jo, proto se oženil tak hrozně pozdě a byl tak napůl pořád jako k mání. Jo. Všichni věděli, že má nějakou partnerku, ale nikdy se neoženil. A ty jeho faninky to samozřejmě chtěli slyšet. Jo. Když se oženil s Ivanou, tak přišel šílnej hejt na Ivanu. Jo. Já jsem ji vůbec neznal, ale přišel šílnej hejt na Ivanu, protože prostě ona vzala národní poklad a má ho jako jediná, což prostě ty lidi blbě snášeli. A u tebe je to trochu jako podobný. No. Ty holky a samozřejmě i chlapci chtějí slyšet, že máš všechny chlapy na háku. Ty kluci zase chtějí slyšet, že jsi pořád tak napůl k mání. Což v okamžiku, že jsi spořídila mě a jsi těhotná, už prostě neplatí. Takže se snes napůl hejt na mě a napůl hejt na tebe. Chápeš? Chápu. Nevadí ti to, že ti to ničí kariéru? No, trošku jsem z toho smutná. No. Nebudu dělat, že ne. Jako překvapilo mě to, že vlastně jako ty řekneš, nevím, neřekneš ahoj tak hezky, jak by si to ty holky představovaly. No, protože oni mají doma chlapa, kterýho za A jsou s ním nešťastní třeba, nebo ho musí poslouchat, nebo nepozdraví vůbec a tak. A zboštili si tu Aguš, která je sama, nezávislá, silná, žádnýho chlapa nemá a dává najevo to, že když bude chtít, tak si nějakýho pořídí, ale takhle je to v pohodě a je jako silná. No, akorát teď se ukazuje, že si spořídila chlapa a jsi s tím těhotná. No, holky, sorry. I já jsem z toho rozhozená. Což je úplně napitá. Ale a teď... Jinak prosím tě, jenom ještě k těm houbám, jo. Ono to vypouští takovouhle hnusnou pěnu. A abyste... Hnusnou? No tak, jako to nevypadá úplně hezky, ta pěna. No ale... A i ta voda je taková hnědá z toho, což je jasný, protože to má nějaký barvy o sobě. A po těch 5 minutách ty houby musíte několikrát propláchnout, aby jste neměli v té sklenice takový jako slizký. A nepouštěli tu barvu, no. No. Já teda tu barvu jako mám rád, jo, já všechno, co je přírodní, mám rád. A ten vývar z hub se dá použít samozřejmě. Jo. No jasně, to je jako zamrazit, že jo. Ten vývar z hub je jako zamrazit na houbovou polívku. Samozřejmě, když pak děláš houbovou polívku v zimě ze sušených hub, no. Tak je namočíš, že jo, a tu polívku zaleješ tím vývarem. Takže ho chceš nechat, jo? No tak upřímně, no tak dneska ne, tak jsme tady ve studiu, ale upřímně nedoporučuju to vylejvat. Když máte tenhle ten krásný houbový vývar, tak to jako zamrazit a použít to potom na houbovou polívku. Mně to v něm vůbec nenapadlo. Já si kupuju houbový totiž, ježiš, to asi budu no ty kostky. No, takovej jako... No jasně, ale to je tenhle vývar a okořeněný. No tak ten si můžeš okořenit sám a ten vývar je škoda jako vylevat. Já vždycky říkám, že jakýkoliv vývar je drahocená tekutina. Já to hrozně nemám rád to vylejvat, ať už hovězí, kuřecí, houbovej. Pomůžeš mi? Ale já bych možná, člověče, mě to je líto. Dobře. Já tady dám hrnec. Tady jsem a já to pak... A mě to jako líto. Dobře. Já bych si to vzal a uděláme z toho houbovou polívku potom. Já už nemám místo v mrazáku, protože tam mám všude švestky, ale vezmi si ho domů. Jo, švestky v Mariánských lázních, prosím vás. Vlastně nespal se. Tak, takhle opravdu jenom stačí prostě 3 až 5 minut povařit ty houby. Tak a teď já jedu propláchnout, vývar ti nechám. Jo. Budeš tady ještě používat tu plotnu? Ne. No, pak. No. To by byla fakt jako škoda, jak to krásně voní. Nádherně. Těhotný holky to nemusí. Já to dám tady, jo, stranou. Ano. Myslím tě, k tomu jsou tady tyhle ty. Jo. Nebo tam máš ještě menší někde. A to je jedno. Tamhle má, a to je jedno. No, takže švestky. To bude až v dalším dílu. Ne, my jsme byli v Mariánských lázních a já mám dům v obci Zádub Záviší, nebo máme dům, pardon. V obci Zádub Závišin, což je 700 metrů nad mořem. A ono je tam všecko o 14 dnů, 3 týdny zpožděný. Takže když tady u Prahy ty švestky už jsou, dejme tomu, 3 týdny pryč, tak tam teprve teď dozrály. Takže jsme si užili švestek. Máš jich 30 kilo. No už ne, pozor. My, jak jsme hrozně šetřivá rodina, tak už tam. Dneska v 7.30 byl jeden můj bratr pro švestky. Po švestky. A v 8.15 druhý bratr. A včera jsem ještě odvezla mámě švestky. Výborný, viď? To je dobrý. Já bych pila. Je to kyselý. Je to bezvadný protihotný holky. Tak prosím vás, holčičky, jestli se na to koukáte. Nezbouchnuté, i tak mu to bude moc chutnat. Tak je to bezvadný protihotný holky, který by pili ocet. Ty, který chtějí jíst nutelu, tak to jako ne to.
Ty jo, tohle s Nutellou, božský. Tak, jinak, samozřejmě ten lak tam lijeme studený. Jelikož my tady nemáme tolik času, tak já počkám, až trošičku vychladne, ale je lepší si ho udělat třeba den předem nebo aspoň pár hodin. Jinak já k těm houbám přidám takhle pár koleček cibule dolů. Mimochodem s těma houbama, tymián, rozmarín, šalvy, jako bezvadně jde dohromady, jo. Takže já bych tím teda úplně jako nešetřil, nechceš ten dát ne. Rozmaríny? Ne, to je babičky recept. To je babičky recept, který já opravdu asi nedovolím měnit. Jo. Babičce je 98 let, takže myslím, že zavařila víc hub než kdokoliv. Babička byla bezvadná, když si mě s ní seznámila, tak ona chvilku poslouchala, pak jako řekla, dobře děti, já jsem ráda a přeju vám hodně štěstí a pak mi udělala poctu babička. Řekla, můžete mě políbit. Když už je těhotná. Tak já tam dám ještě takhle do půlky, dám zase tenký plátek cibule a takhle to tam nandám ty houby. Pozor, ať si neopatláte ty kraje, protože ta sklenice je samozřejmě vyvařená. A když si opatláte ty kraje, tak to musíte předtím utřít. Tak to musíte utřít, no. A utřít ty kraje, ale to se týká i marmelády samozřejmě, protože když tam necháte nečistotu, tak vám to potom tu těsnost to, tak utírá se to takhle, jo. Jak jsi tam kydla tu houbu? Ano, jsi strašně skvělý, děkuju. Jsem myslela, že no, to tam trošku napěchuju. To klidně můžete. Zbytek ti hodím do vývaru. Jinak, co se dá všechno dělat s těma houbama? Když si je chcete uchovat. Tak my jsme v Mariankách vlastně ještě povařili asi 3 minuty na menší kusy a ty jsme dali do mrazáku a ty se dají použít. Jasně, jako svařit to. Dá tam ty houby bez toho svaření, pak budou mít prostě divnou konzistenci, prostě divnou, no. Takže svařit a pak jsme to sušili a ty jsi to zavařovala. A já jsem zavřela, myslím, že víc, ještě ti napadá nějaká jako jiná věc, jak si uchovat houby, než je sníst? Ne. Určitě nějaké metody jsou, ale tohle je podle mě úplně zbytečně, hlavně v našich podmínkách dostupný. Jo. Já jsem teda... My jsme si tam koupili tu sušičku na ovoce, jo. Akorát já jsem to neznal, jak nepoužívám v kuchyni žádný přístroje, jo. Kromě mixéru možná, jo. Tak jsem to neznal, ty hovadiny jako rýžovary a parní na pařovačky na rybu nebo něco takového. A mě to docela naštvalo, protože ono to jako 6 hodin běželo, než se to usušilo, jo. No, tak to moc jako nepomohlo. No není to úplně ekonomické. Já nevím, kolik to sežere elektriky, ale 6 hodin se to sušilo a pak se to teda usušilo. Mimochodem ta lepší, ta drahá, co jsme měli, no tak tam taky běželo 6 hodin, jo. Jo. No, to je úplně zbytečný. Železná ta moje, jo. No. Jsem myslel, že rychlejší. No, ne, já jsem to po 4 hodinách tam na to a bylo to furt mokrý, ale po 6 už to bylo suchý, ale vzhledem k tomu, že to hučí, hřeje to, tak mi to přišlo, že to asi bude poměrně nákladný. Tak, takhle ty houby, když jsme si napěchovali do té skleničky, zalijeme tím lákem, přidáme 1 kuličku pepře, 1 kuličku novýho koření, 1 bobkový list. Tam dáváš ty koření? No, do toho. Aha. Bobkový list nahoru. A opravdu to zalím takhle po okraj. Úplně to nedávej po okraj. Úplně ne, aby se to nedotýkalo. Neboj. Aby to nepřeteklo, až to bude zavařovat. Pak potřebujete silného muže, který vám to utáhne. Ne, prosím vás, u toho zavařování, jo, opravdu to utáhnout tak napůl, nervat to. A protože pak se to zavaří ještě, že jo, takže to úplně jako nervat. Takhle je to OK. A to zavaření funguje, jo, podívej, když je to úplně na okraj, tak ono už to teď tlačí na to víčko, jo. Protože je to horký v tom. Když se to zavaří, ten princip je to, že to teď zavařování nikdy nemá být na 100 stupňů do vařící vody, tak 80, jo, nebo 60, 80. Aby to trochu zvětšilo objem, to víčko se nafouklo a pak se to dá. Jo, a ono, jak se to vychladne, tak se zase stáhne a tím pádem je to prostě těsný. Když to bude zalitý až po okraj, tak je jako nebezpečí, že to při tom zavařování dostane se ven, nebo prostě nebude to to, no. Rozumíš? Jo, rozumím. Ne, to bylo jako jenom... Ne, to je super. A trik mojí babičky ještě, že ona do toho hrnce, než to zavařovala, dávala utěrku takhle na to dno. No, aby to nebylo tak horký, no. To nebylo tak horký. Na elektrický plotně, nevím. Já ji tam prostě dávám, i když to nefunguje, tak je to tak jako prostě po babičce.
Ne, to je správný, protože ono by to fakt nemělo být úplně vařící. A když se to dělá na plynu, to zavaření, a máte třeba pod velkým hrncem jako hodně vody, nebo víš, jak se zavařuje v velkých hrncích a máš pod tím plyn, tak aby to vařilo, no tak to dno je prostě strašně horký, což může samozřejmě uškodit. To je... Teď to má takových, no, 60 stupňů, takže to dáme víčkem dolů. Na tu utěrku. Ta voda je tam tak jako do čtvrtky, možná tam trošku ještě přidám. A proč víčkem dolů při tom vaření? To tak prostě dělá babička. Jsou věci, na které nemám odpověď a dělám to prostě podle babičky. Podle mě je to takhle, aby jsme byli, podle mě to není podmínka, jo. Když to zavařuješ, to je o to, aby to prostě zvedlo ten objem, trošku se to ohřálo a pak, aby se to stáhlo, což by mělo být jako víčkem dolů, jo. To chladnutí, jo. Já to takhle dělám, že jsme takhle dělali prostě na kamnech na naší chalupě víčkem dolů. No a necháte to tak zhruba 10 minut vařit. Rychlý recept. Ty jsi říkal totiž, ty jsi se bál toho, když jsem říkala, že budu zavařovat, že to jako je na dlouho. Vlastně to jako za 15 minut hotový. No takhle, je to za 15 minut hotový, když máš očištěný houby, přebraný houby, a všechno připravený. Když a děláš jednu skleničku. Když těch hub v mariánkách máte hodně, no tak musíte počítat celý odpoledne. No takhle je důležité už v lese se nechovat jako dobytek a prostě ty houby tak jako čistit tam, aby tam zůstalo to podhoubí. Mimochodem, vážení diváci, Agáta je jako vášnivá houbařka. Jo. Já jsem takovej houbař konzument, kdy rád chodím po lese, nejsem nějak zvlášť pečlivý jako při hledání hub, a protože jdu ze psem vždycky, tak ono to, když máte rottweilera za dlouhý léta, který má tendenci honit srnky a tak furt musíte jedním očkem koukat na psa a druhým očkem koukat někde pod stromy. Takže to znamená, že jsem toho nikdy moc nenašel. S Agátou objevu nepoznané, kdy najdeme jako 30 kilo hub. Ne, tak je pravda, že teďka... A ještě je znáš ty houby, jo? Jako různý druhy a tak, no. No, nějak tomu vedla prostě ta babička. Jakože já jsem taková houbařka jako od narození a je pravda, že i moje děti, ač nerady chodí na procházky, jako každý dítě, tak když jsou v lese, tak vydrží prostě 4-5 hodin jako sbírat koše hub. A ty jsi jako sběračka, jo? Jak byly ty švestky. Ty jsi stál u auta a povídal jsi se psem a myslel si, že jsem tě neslyšela. Říkala si psu, no, ta naše sběračka, to ještě bude na dlouho. To je pravda. Jsem sběračka. Ale je pravda, že metr od auta si objevila hřiba. Praváka dokonce. Praváka. Hele, počkej, než se ti to zavaří, jo. Já z toho loupu, aby to nebylo hnusný, já se omlouvám. Blesk, můj oblíbený, to říkám ironicky, já je nemám rád a ty je máš ráda, no, tak já je nemám rád. Je. A tady tohle to Aha, což patří tomu Blesku, jo, to málo kdo ví, že to Aha a Blesk jsou jedna firma. Tam není nikdo z vaší rodiny na titulu. Ne, jo, ale jsou tam houby, počkej, co píšou o houbách? Léčivé účinky hřibů hořčáků, ty to vyhazuješ. No. Nevím, tak co tam píš, já to nečet. Jo. Tak to se předíváme. Teď to až potom. Ne, dobře, já se to vezmu domů, můžu? Dostaneš Aha domů. A proč máš rád ten Blesk? Nevím, protože mám ráda Blesk, mám s nima dobrý vztahy. Fakt, jo. Jako málo kdo. To je super. Já si myslím, že je lepší s těma novinářema občas spolupracovat, než třeba jsou určitě... Jako jim hlásit... To ne, ale než jak... A oni žádli asi, ne, na ty moje média, ten Blesk. To nevím, ale neříkali ti nic, jo. Tak jako všeobecně, že třeba některý herci nenávidějí novináře, nedávají rozhovory, ale přitom vlastně to patří k jejich práci. A to jsou takový pozy. Většina herců, kteří říkají, že to nesnášejí, tak minutu potom, co vyjde o nich nějaký článek, říkají, no to je hrozný, zase o mě píše bulvár, to je hrozný, já to nenávidím, jo, zejména ty herečky. A znáš takový ten vtip, jak potká brněnská herečka pražskou herečku. Takový blbej vtip, který spolehlivě naštve vždycky brněnský herečky. A tak ta brněnská herečka říká pražský, hele, víš, co se o tobě říká po celém Brně? No, co? No, že za roli se vyspí s kýmkoliv. A ona, aha. A víš, co se o tobě říká po celý Praze? No, to mě zajímalo, co se po mně teda říká po celý Praze. Nic. Vůbec
Nic. Tak takhle to bývá většinou s těma, který jako hrozně brblají, že jsou jako v bulváru. Akorát minutu potom si stěžují. Zase o mě napsali, že jsem byla na dovolený. No to je hrůza. Tak já jsem myslela, jako, já jsem nemyslela herečka, já jsem spíš myslela jako, ví, jako pány herce. Víš, který jako prostě nepochopili. Třeba Roden nebo Ondřej Vetchý. Roden. Víš, který prostě jako rozhovory nedávají, ale přitom sakra ty lidi jako chodí na ně do kina, tak by jim to měli vrátit si, já myslím, jako no. Nějakou... Ne, oni by chtěli, aby oni psali v Hospodářských novinách, což se jim... No, ale zrovna tady je, si měli vybrat tady nějakou... je Vetchý. Jo, vidíš, a tady je zrovna Vetchý. Případy prvního teda... oddělení, bolesti Vetchého a Hanuše. No, tak to jsem ani, vidíš, to jsem, já jsem z toho ani nevšimla. No. Ne, tak tohle mě přijde, takže proto já radši se s tím Bleskem bavím, ač nejsem herečka, takže já vlastně nepotřebuju, ale potřebuju je kvůli Instagramu. Takže já si myslím, že je lepší s nima vycházet, než s nima bojovat. Jo. No a jsem v tom Blesku teda, aspoň. Ne. Ne. Tak už se s nima nebudu bavit. Jseš na straně 8 a v AHA. Pořád s nima máš dobrý vztahy? Tadyhle. Tak jsem to zvrtal, ještě seš ještě dál, prostě vůbec nejseš. Vůbec tady nejseš. Tak to nevadí. Ale jak dlouho to zavařuješ? No, zhruba na těchhle jako 80 stupňů, tak jako 10 minut až 15. Záleží podle toho, jestli se kouknu na hodinky. Ne, to zavaření nemá jako smysl pro jako zavařování těch věcí vevnitř, jo. To, protože bakterie si uzničila tím, že se převařily ty houby a vařil se ten lák, že jo. To zavaření má jako vliv na těsnost toho... No a když třeba ale zavařuju okurky, tak tam to fakt zavařuju 5 minut, aby jako nebyly měkký, aby byly křupový. Ne, tam jde o to, aby se neskazily, že jo, to zavaření, jako tam už teď nemá vařit ta voda vevnitř. Jo, no vidíš, no. Aha. Takže zhruba ještě tak jako 10 minut. 10 minut je zbytečný, podle mě. Nebudem do toho babičce mluvit. Já vím, ale tak pozvat se musím. Podle mě jako 15 minut zavařovat jako je celkem zbytečný, protože to celý bylo horký, ono už se to nafouklo. Já jsem tak zvyklá odmala to dělat, tak to tak. Podle jo, no babičky. Tak jenom všechno má svůj jako smysl, i to zavařování, aby jsme tady pak neuváděli diváky v omyl. No, ale máme tady každopádně, co se týká hub, tak tady máme pár lidí nám napsalo na Instagram. Smyslem zavařování dle mě jsou zásoby jídla k okamžité konzumaci. Kdysi mi bylo řečeno, že jsem schopná zavařit i šišky z lesa. To je to, o čem jsme se bavili v autě. Že ty jsi říkal, že zavařovat by se opravdu mělo z toho, když to máme na zahradě. No, myslím si, že jo, no. Já nevím, to zavařování prostě uchová potraviny díl na zimu většinou, že jo, nebo tak. A upřímně zavařovat věci, které si stejně můžu koupit v obchodě, nebo takhle, koupit si v obchodě kukuřici, cuketu nebo houby a zavařovat to doma nemá žádný smysl, protože stejný ty houby budou mít i v lednu, jo, v tom obchodě. Takže to nedává žádný smysl. To je podle mě ztráta času a energie. Ale věci, které mi vyrostou na zahradě, o kterých vím, že jsou prostě bio, že jsou moje, nebo houby, které si nazbírám jako v lese, to zavařovat smysl jako má, jo, to je jasný. Hele, Aguš, hrozně ti to vaří, jo. Já bych to stáhnul trošku. No. Hele, a víš, co mě jako překvapuje? No. Jako ten rozdíl toho, jaká ve skutečnosti seš, nebo nevím, seš taková a jako máš pověst. Já když si dělám do Google, tak tam jsou eskapády s tvýma manželama a že seš královna večírku a takovýhle jako věci. A jsou teda nějakou dobu starší už, jo, třeba z roku 2012 nebo 2010 a tohleto. A teď, když jsme byli na chalupě, tak ty jsi byla jako bydlenka. A já jsem si říkal, hraje to na mě, holka? Že jsme poprvně byli na chalupě spolu. Nebo opravdu tě to tak baví? Já to mám teda trošku spojený s tím těhotenstvím. To moje máma, já jsem to právě psala i na Instagram, přede mnou schovávala i boty. Protože jakmile otěhotním, tak mi přijde, že musím... to byl tak blázen. Že musím schromažďovat potraviny. Jako pro to dítě. Takže zavařuju všechno. Ale nejíš to? Nejím to, ale jako, že potřebuji mít doma potraviny, kdyby přišla válka nebo něco. Já jsem ti říkala, že z těch švestek udělám šťávu, že jo. Prostě mě tak jako... A už jsi koukala na ten tvůj oblíbený Google, co to má jako za smysl?
Jako co, ta šťáva z těch šestek? Ne, to schromažďování těch potravin. Jo, nevím, je to prostě nějaká jako moje nemoc, ale prostě se bojím toho, aby jsme neumřeli hlady. Ale mám to jenom jako v tom těhotenství, tohle jako hodně zavařování. Jako všeho. Já mám takovou zkušenost. Skoro, že budu těhotná v zimě, co budu z nich bych mohla zavařovat. Ne, já mám takovou zkušenost, že ta příroda takhle jako funguje. Ty ženský se tomu snaží bránit a moje dlouholetá zkušenost zaměstnavatele, jo, je taková, že každá žena, která přijde ohlásit do práce personální ředitelce těhotenství, tak říká, že bude pracovat až do porodu. Jo. Což samozřejmě blbost, to nejde. Ale ta příroda říká, že ta žena se musí postarat o to hnízdo. Jo. Podle mě je to taky to tvoje hnízdění, jak shromažďuješ potraviny a bojíš se o práci? Ne, to se nebojím. Já jsem teda opravdu třeba s Mijou, jsem v den porodu ještě zkoušela, protože jsem učila na Mezinárodní konzervatoři management, teď se žijně zasměju, marketing a management. Jsem se tě ptal v tom rozhovoru prvním, jsem to četl někde na Google. No takže já jsem v den porodu ještě zkoušela a pak jsem tam vlastně byla 5 dnů po porodu zpátky v té škole. Takže já nejsem ten typ, jako mě to opravdu platí, že já pracuji do poslední chvíle a pak rovnou, protože mě to úplně jako nebaví bejt doma. Fakt jo. No. Když jsi se ptal, že jsi byla jako doma, tam jsi vypadala jako happy, že jsi tam zavařovala, zase mě tradičně vytlačila z kuchyně, že jo. No. To jo. Ty to mimochodem děláš úplně standardně, jo. Dneska jsi mi tady utahoval skleničku. No, ale já fakt myslím, že by to teda stačilo. Už. Ne, já to budu prostě dělat podle té své babičky. A chápeš ten smysl toho zavaření? Ale tam já dělám, vařit ten lák, jo? Já dělám recept svojí babičky a ten lák tam nevaří. Já jsem to i slumila. No, ne, takže... když se to zahřeje moc, tak ono ti může jako prdnout to... No, tak samozřejmě ti může prdnout to sklo, tak to poznáš. Akorát, když se to moc natáhne, no, tak to bude vycházet z toho víčka, těsnit to už nebude. Já to takhle bych ten babičinej recept dodržela. Takže co se týká... Já slyšela jsi, co jsem ti říkal. Slyšela, ale tak to je můj. Je to k ničemu. Je to k ničemu, ale prostě babička mě to takhle naučila a já myslím, že tyhle tradice, co máme jako od babiček, co si pamatujem, tak prostě ač to třeba nedává smysl, ač to není logický, tak to tak děláme. Já jsem totiž s babičkou jako trávila vždycky všechny léta na chalupě. U nás v Orlických horách, kde jsme to prostě takhle dělali, no. Ne, v pohodě. Já jenom říkám, že jestli je to těsný nebo netěsný, se zjistí, až to vychladne. Jestli tam bude to naopak prohloubení. A ty se na to podíváš, ty kontakt by to mělo být vypouklý, že jo. A jestli se to zatáhne... Se zatáhne, až když to vychladne, ne? Až to vychladíme, tak se tam udělá takový jako prohlubeň, tak to znamená, že je to těsný. Ale jestli jsi tam zmršila něco, neprošlo tovarem, nebo je tam nějaká plíseň, tak on ti to zplesniví, když to dobře zavaříš, víš? Ne, já doufám, že ne. Jak ty plísně u těch hub jsou samozřejmě jako nepříjemný, protože většina těch plísní se nedaří odstranit ani varem třeba, jo, u ovoce nebo hub, takže to, co je plesnivý, pryč, jo. Mimochodem i ty houby, které jsou napůl plesnivý, tak by se měly jako zlikvidovat celý, protože není vyloučený, že ta plíseň je v té druhé půlce, no. To je taky právě velký téma, co jako holky řešily mě na Instagramu, že těhotní by vůbec neměly houby. Ale je to plísním, právě kvůli těm plísním, takže když je uvaříte, umejete, nejíte plesnivý. A očistíte, tak to by se nic dítě neměl. Mně se teď totiž je na tom Instagramu, že mě píšou holky, že v podstatě, já jsem se tam dneska smála, nebo včera, říkám, tak já bych ani si ani neměla chodit na ulici, protože tam jezdí auta, jsou tam ty výfuky. Neměla bych jako v podstatě, jako bych mohla jíst jenom to, co si vypěstuju sama. Že opravdu si myslím, že tomu jako tak všichni hodně podléhají a že by se to tak nějak mělo řídit zdravým rozumem. No. Zdravým rozumem, no. Tak samozřejmě jíst jako těch hub tunu nebo jako po kilech, tak to asi není úplně ono. Ale to je u všech potravin, jo. Že všeho s mírou. Tak. A takhle to necháte to, vychladnout. Nebo necháš to takhle, dobře. Takhle to nechám vychladnout a pak to otočím a strčím do špajzu, kde už nemám místo. No, že to je tam toho hodně. Ale je to dobrý. Jako tvoje houby jsou jako dobrý. To je pravda. Ty znám. Ty babičky recept. Zdravá, co budu teda zavařovat dál, no. A ty jsi měl třeba s babičkou nějaký takovýhle recept, co si pamatuješ? A babička byla Maďarka, nebo ona pocházela z města Beregovo, což je... Ona byla jako z Ukrajiny původem, nebo to je ta Zakarpatská Rus, to byla součást Československa, ta Zakarpatská Rus. A ona se narodila v městě Beregovo a tam je velká židovská a maďarská menšina v tom městě Beregovo. Žid.
Můžeš ty se žít. Ne. Já chci pokřtít naše dítě. Jak to uděláme? Já z čistě jako logických důvodů nemůžu být křtěnej, že jo? Že ty ho chceš nějak obřezat? Ne. Prosím tě, židovství je historie naší rodiny, já to takhle jako úplně neberu, je to po maminky straně a to Beregovo je na hranici, to je z maminky strany, na hranici Maďarska a Ukrajiny. Je tam velká židovská a maďarská menšina, jo, a teď se tam takhle Maďaři a Židé se tam mísí a ta kuchyň v Berehovu, Mukačevu nebo na druhé straně v Debrecenu je hrozně specifická. Oni jsou na ní hrozně pyšný. Jo. Takže jestli někdy něco udělám po mojí babičce, tak to bohužel není český recept, ale třeba fleky se zelím praženým, těstoviny domácí se praženým zelím nebo jejich plněný papriky a takovýhle věci. Ale nejsou to úplně český recepty, protože babička pocházela tam odtaď. A jezdil jsi tam jako na prázdniny jako malej? S dědou několikrát, ale moc velký vliv tam nebo kontakty tam nemám. Speciálně v tom Beregovu, v Debrecenu, kde byla druhá část naší rodiny trochu víc. Oni byli, část potom byla Budapešti a všichni měli dům u Balatonu. Kousek od města Balatonfíre, což byl dům, kam se v létě sjeli úplně všichni maďarský příbuzný a ukrajinský příbuzný. Bylo jich tam třeba 40 v tom domě. Spalo se různě na zahrádce, ve stanu, děti, my jsme to tam jako milovali. Kuchyň byla venku a maminka tam sama jela třeba se ségrou a nechala nás tam celé léto. A my jsme museli se s nima nějak dorozumět, takže jsme se museli naučit základní maďarštiny, museli jsme se naučit tam nějak jako fungovat a byla to taková škola života. Od té doby znám třeba bezvadně maďarsky. Ehiš vaďok bežinény. Teto beži mám hlad. A co ti vařila právě babička? Pamatuji si jako na něco fakt zásadního, co ti nejvíc chutnalo takhle z dětství. Babička měla ráda chili nebo feferonky. Považovala to za základ zdraví a barack pálinku, jo, což je broskvová pálinka. Ráno si dala takovou... byl malej. To... No ne, ráno si babička dala takovou malou šťopičku barack pálinky a považovala jako feferonku za lék na všechno. Takže když jsem byl malej a něco mě bylo, tak si pamatuju, že mě pálil krk, protože babička nemilosrdně všechno léčila feferonkou. To je pravda. A to jídlo, babička vařila všechno možné, ale já tady udělám ty fleky ze zelím. Je to úplně jednoduchý, levný jídlo chudý a je to úplně jako fantastický. A málo kdo to tady zná. No. To je, promiň, moje přednáška. Ne, to je super. Po babičce. No a teď jak to bude s tím obřezáním toho dítěte? Nebude, ne. Jsme museli za rabínem, ale já... Já právě nevím, jestli ho můžeme pokřtít a pak ho nechat obřezávat. To se musí, ale já ho nechci nechat obřezávat. Ne. Jako proč? Jako, já nevím. Já židovský tradice nedodržuju. Já miluji různý oslavy, takže bychom dělali jak židovský, tak křesťanský. No ale oni, židi, mají dobrou věc, že u většiny oslav jako pijou, jo. Že se veselí, že nemá žádný smutný, že jsou hrozně jako veselí, nebo pijou to ne, ale jako že jsou jako veselí, že se radují. To dítě musí zlejt, jestli mu vříznou celý kundoura. Ale prosím tě, židovský tradice nedodržuju, nejsem ani zapsaný v židovský obci, tak to asi fakt nebudu jako chtít. Že? To škoda. Ne. To by musela být nějaká procedura, to bych musel tam dojít. A... Že by tě... No ne, na tu židovskou obec, no ne, na tu židovskou obec, a to je není nějak jednoduchý, že musel by dokládat původ, já nevím, ani to už nechci dělat. Že to... no. Já chodím se Židem. A to není pravda, já, z babičky strany, to ale tatínek byl z Litoměřic. Ale přeště se neodstihujeme do Izraela teda. Tu měla máma radost. Tam bývalý manžel, nebo stále současný manžel maminky dělá velvyslance. No. Jo, prosím tě, teď jsem čet. No. Jsi mi to zapomněl říct. Někde psali, že Martin Stropnický bude pravděpodobně kandidátem na prezidenta. Jo. Já vím, on o tomhle jako sní už dlouho. No, že ho hnutí ano, Andrej Babiš podpoří, dají mu ty podpisy a bude kandidovat na prezidenta. A pak ty peníze taky... na tu kampaň mu dají, jo? No asi jo, ale... To stojí, tak... ne? No to něco stojí, tak to by mu asi dali nějaký peníze. Ale pak jsem čet, že Tomáš Töpfr, který se teď stal senátorem, bude zase kandidátem ODS nebo toho Spolu na prezidenta, což by znamenalo, že dva ředitele Vinohradského divadla budou kandidovat na prezidenta, to je vtipný. Spíš dva herce, to mě přijde vtipný. Tak to bys měl jít do toho taky, teda, jestli jako Stropnický. No ale já jsem nebyl ředitel Vinohradského divadla, takže... To nevadí, ale tak si zase moderátor, dva herci.
Proč ne? No, to, ne, a to mi fakt říkáš vážně, jo. To myslím vážně, jako jestli máš jít proti Stropnickému, tak do toho děj. No a proč si mi to neřekla dřív, jak mám sehnat 50 tisíc podpisů za měsíc? Prosím vás, můžete nám někdo poslat podpis? No, to zvládneš, ne? Mně to přijde super. Jestli jde do toho Stropnickému, tak já nevím, tě vyzývám teďkon, aby se porazil. No, no tak já začnu schánit ty podpisy, ale za měsíc potřebuješ 50 tisíc. No tak jdeme podpisů. Na to, šup, pojď. To není tak. Musím nějaký papír, jdeme. Tě, potom se poradíme doma. Hele, chladne ti tady ta polívka. Já to mám hotový, jsou to teda houby na kyselo. Recept najdete na Instagramu Agáta Jaromíra Soukupa official, takže tam se můžete podívat, tam to budete mít všechno popsaný detailně a to je asi všechno. My jdeme schánit podpisy na prezidenta. Na prezidenta proti Stropnickému. Nebo že bych kandidovala já. Co to děláš, to se ještě nesmí, až to vystydne. No, ne, že to netěsní, víš, přesně to, co jsem ti říkal. Ne, to se prostě utěsní, až to vystydne. To se pak takhle zacvakne. To. Jdeme schánit ty podpisy? No pojď, podpisy stihnem. Na toho prezidenta za měsíc? Jdem, pojď. A nemůžu se domluvit? Ne, nebudem to někde kupovat falešně jako ostatní. Ne, to nejde, ty podpisy, oni ti to zkontrolují na ministerstvu vnitra a tam musí být napsané číslo občanky a tak. A oni všem volají, jo, těm lidem? Ne, oni mají registr obyvatelstva a kontrolují to podle toho. Takže když tam máš špatný číslo občanky a špatný jméno, který tomu neodpovídá, tak to neuzná, jo, takže to není tak jednoduchý. No, jdeme na to. A tebe by bavilo dělat první dámu, jo? Ne, já bych chtěla porazit jenom Stropnickýho, to mě tykon jako... A k tomu já musím dělat jedna. Jako prezidenta, jo? Jo,